Čus, tady Trigen, tohle je můj druhý kanál, na který budu dávat pravidelné updaty snad denně o tom, co zrovna dělám, protože většinu času nedělám nic, takže třeba mě to donutí dělat trochu víc než nic. Ano, je už 6. na streamu, jsme umřeli 5krát, kámo, úplně skillish, dovednostní problém, spadl jsem do díry, nevím, jestli z toho budu dělat nějakou montáž nebo ne, spíš ne, protože už jsem zmasal ten záznam, on měl 400 gigaboys, takže já jsem si vytvořil pár světů, zkoušel jsem náhodný seedy a napsal jsem deadly trigy. Já jsem se spavl, ne, zkouším prostě ty různý seedy, spavl jsem se. Vidím tady moře, ne, nikde žádný strom, až tamhle. Takže loď si stavět nebudu a plavat skrz tohle nebudu. Tamhle taky nejdu, protože to jungle tam mě nezajímá. Tamhle je jebnutá savana, tam mě taky nezajímá, takže jsem se prostě rozlídl tímhle směrem. Poletíme prostě tudy, dokud nenajdeme vesnici nebo nějakou horu. Ideálně obojí, takhle jsem zkoušel to asi 10-15 seedů. Narazil jsem na tenhle, ten, který se mi ale líbil. Já jsem totiž zkoušel právě ty různý seedy, koukal jsem kolem a za prvý tady ta hora je úplně nádherná. Já chci mít prostě výhled na obrovskou horu. Když už chci si projít peklem, tak aspoň může to peklo vypadat jak ráj, ne? Začneme odznova, dojdeme sem. Neříkejte to těm dětem, který mě budou sledovat na hlavním kanále. Nebudeme jim říkat, že to byl seed, který se už proletěl, abych se podíval, kde je tady hezký místo. Uděláme z toho úplně content, úplně. Ty krásu, tady je to nádherný, úplně si připravíme tu reakci, ne? Ode mě je to všechno, další update snad zítra, budu se snažit updateovat vás pravidelně denně. Nezapomeňte odebírat můj druhý kanál na hry. Trigen bez cukru, jenom takovýhle na updaty. Budu sem dávat updaty o všem, co dělám, když budu kreslit, když se budu učit programovat, když se budu učit 3D art. Rád bych se naučil totiž tyhle ty věci, protože bych rád jednoho dne dělal i hry. Ode mě je to prozatím všechno, uvidíme se na hlavním kanále, kde budeme hrát Minec, jej! No nic, zatím.